Dobrý večer, přejeme všem. Já a Roman vás budeme provádět dalším zápasem Grand Finale. B5 Grand Finale, jenom podotknu. Mezi Cyber Gaming a mezi SUVou. O cože se vlastně hraje? V první řadě Nehynoucí sláva a taky Štítek na poháru. Já to taky se běhám, všechno TP. Všechno kouká sepíčka. Dej TP, dej TP, potřebujeme regru. Máte vladu? Pojďte od jídla. Tak tomu vyjde. To je z Garnera. Vladimír, Vlada. Ok, Vlad. Můžem dál. Já to musím vypadu. Jsem prostě možná finish a budu tím... Vy to musíme finish, no. Jo, musím, ano. Ok, budu odlutit od udělat skarnera. Do skarnera? To je skarner. Já odlutím, finish. Jo, finish, no, našara. Pojďme. Tím listenem. Ok, bejt nebaj, bejt se mi, kdo může. Na bejtu. Ale Jenny padne k zemi, on se tam snaží zatím finishnout zápas, přichází další teleport, portí tam i Prokr, mezi tím, co tady útočí ten Vladimír, zprava doleva, zůstává tady Prokr, dobrý flash, on to zdává, nejde pro Nexus, jde pro Randoma, špatný timer na Comment Attack, ale Comment Resonance vyřeší problém, Recent skáče dopředu, mále Hexdrinker nebo Mamotius, ale stále žije, Prokr stále kajtuje, ještě stále drží ty miniony, a tady je zbytek skvadry CG, ty jdou pro finish, 33. minuta, Esuba ztrácí Nexus. Shit fajn, prvního pana molitla. Jak motýl. Je to practice, je to sport, jo, a... Tak... Okej, okay. Mám kombo. Ty to zauti, jde tako. Tam mluvil, ne, z botu. Okej, okay, Miss Fortune ult. Tran zary? Forsu, jak čo? Tran zary? Dneska je vlastně podívej. Nemá flashe ani ulta, Drouka. Ranu troli. Troll je dead. Ne, to má flashe, ani kdo ještě ho má, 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 Korky Trundle flash, nemá flash. Nice. Taret. OK, 3 combo, next, tohle. Tohle to už já. A slowly je furt to. Ten Rakan. Tak je to problém. Se pokus ho odchyt na randoma, ale ten damage tam zkrátka není. Dobrý stone, ale sleduj, jaký jatka tam rozjíždí Esuba. Robocop sebere jeden kill, další bude Leeline. V klidu to tam tankuje, protože ví, že má stopoče, healne se zpátky, najednou Rufus najde engage. A zatímco Danny si vezme jeden kill, ten další si pak nabídne další z hráčů a najednou víme, že tohle bude zápas, který srovná celou sérii. Chtěli jste si dát nějaké to občerstvení, co? Ne, nedali, že? Montíka. Banána. Vajda, nemůžeme furt zabít takhle. Můžeme. Já jsem ve flanku, pojďme, nemá flash. Kim? Tam Ečko? Je tady Akali, Akali? Mám šestku. Kazbotu. Já portím auta, portím auta. Vem ty jedno creepa. Flashlu. Je flashlu. Ok, nice. Máš flash? Já pojďme. Hrgy slovy. Skatroli.
Proker vědna ver, dvojice a tím pádem CG mají volnou ruku v tom fightu. Random se připojuje až potom. Robocop získává kill na Piokovi, ale chybí tam ten damage od Prokra. Bez Akali prostě CG nefungují správně. A i když víceméně sám Proker zaměstnal dva hráče, tak to nestačí. A Esuba není schopná bez té feedle Akali, pardon, CG nejsou schopni bez té feedle Akali cokoliv udělat. A Esuba jde zkusit finish. Proti dvou hráčům by to mělo být relativně snadný, pokud se zbaví nějaké Akali. Zatím stále tancuje, dává docela solidní poškození, ale dostane CC lock a nejspíš prostě jenom zemře. Shutdown si sebere Denny a tohle bude zápas ve prospěch Esuby, i když těžce vydřený. 27 minut dřiny. Esuba to nakonec zvládla, ale CG páni rvou se jako vlci. Bude to Esuba, anebo to budou Cybergaming. Jen málo kdo by čekal, že Cybergaming budou týmem, který se probojuje takhle daleko a že se reálně bude ucházet o své místo, o své prvenství a o ten štítek na tom poháru. Měli bychom teďko mé personu. Máš tu? To je Hydrox se musím zabít. Petrka. Máš tu? Tady? Ty vole, mě jdeš Hydrox až teď. Akali? Trendl flash. Jsem tady? Okej, nechajte dít. Okej. Akali? Pojď na Učko za dvě. Kasi to. Okej, pojďte tu vlnu a běžte Zítraka, jo? Soustřeďme se na toho Troxa. Já tady můžu jít, by the way? Jo. Petorka. Pojďte zpátky do našeho orbitu. A tu Nitrox? Nitrox se teďkom chceme fightit. Nitrox je dead? Tazák? Akali? Masu. Jsem dead. Finish. Pojďme to dělat. Finish. Papulka, nevidíme Tradla, asi ještě bázi. Není tady. Máš tu? Okej. Jdeme? Okej, back off. Můžete do toho, jak je mě nabíjet. Můžeme. Tuhle tu vlnu. Já dám W na zone, pojďme to damageovat. Engage ho. Dej Troxe. Jsem safe. Akali. To vyhráváme. Dej Troxe. Okej, GG. Flashnu. Maslo. Přes 11 000 goldů lead. Esuba jde pomalu pro finish a vypadá to, že teď to zvládnou. Proker utíká do báze, ale sám ví, že už nemá tolik způsobů, jak to zahrát. Ik ještě na troll hodí ultimátku. Za 20 vteřin tam bude lead line. Esuba bám Varona a začíná pushovat bot lane. Esuba si v 27. minutě jde pro svůj 9. titul. Chybí jim jenom dvě věže a samotný Nexus. Zůstává pouze a jenom Proker. Ten trefuje Ečko. Nemůže skákat dopředu, protože by dostal stun. Zbytek Esuby ho zouní. Druhá Nexusová věž padá
a my už známe znovu vítěze naší národní ligy. A i přes perfektní zahájení je to tým eSuba,